Co je to za dobu? Nerozumím tomu. Fotky na Facebooku, instantním gramu. Miliony slov, ale žádný nemají váhu. Loutky na vodítku, jenom pro odměnu. Milion rád, každý je mistr oboru. Honit se zatím až do svýho hrobu. Otevřít dveře, každý má kliku. K otevření svýho dopaminu. Otevřít dveře, nejsou od domu. Jsou to dveře, daleko pryč. Co je to za dobu, žiješ na netu, ale to spojení se všema je pryč. Co je to za dobu, když na každém rohu osloví tě zase novej kýč. Žít pro ten trik, pouhý tlačítko z života zvyk. Pouhý pozlátko, co tě namotává jak krásná bitch. Co je to za dobu, kouli na nohu v podobě telefonu. Digi hippies, kalhoty do zvonu. Doba, kdy lidi opustili od rozumu. Doba, kdy lidi opustili přírodu. Doba, kdy kecalci mají nejvíc prostoru. Dnešní doba je doba konzumu. Doma u Netflixu a u Pornhubu. Mysl pořád padá jen do komatu. Co je to za dobu, když si MCs nepíšou ani texty. Je to hovno, vaše tracky vážně nejsou kresby. Hlavní je, jakou máš klipu, bitch. Naše doba už je dávno pryč. Byly jedničky.